Na 10 minut, 5 minut. Spíš těch 15 minut tak. Teď to sázet nebudu, se mi nechce. Jinak ještě se vám všechno neukázat, jsem kurva taky musel teďka do píči. Jsme ty svíně. Okay. Já tady uklidím smíka. Tak. Teď tady dělali farmu celou, co mám na jako biofarmu vlastně, dalo by se říct. Pak co z toho vyplo, prostě to jde naše, no nic. Pak tady mám pičo, to bylo práce, vole, materiálu, vole, kurva. Tohle. Jak tady vidíte ty čáry, tady ty, tak to je chodník, to modrá s červenou vlnou, to je chodník a tady jak jsou ty čtverečky, tam plánu postavit baráky, tamhle byla vesnice, tam je všechny zabili, než jsem semka došel, tak se budu snažit najít novou vesnici. Natáhnu si semka nějak villagery, tamhle jsem udělal jako bioto, tady bych se mělo, ne kurva, to obejdeme, vám to ukážu, tady mám svůj výtah. Pomocí vozejků je to nejrychlejší na stavbu. Není to náročný jak moc na materiál. Pička. Chudočku. No, seru na ní. Tady mám cestu k hradbám, tak mám 4 věžičky. Plánoval jsem, že udělám tu bránu na redstone, ale co vole, je to hodně práce, nechce se mi nějak moc do toho. Tady si udělal svou jakou biozahrádku, tady bych se chtěl udělat plantáže, pěstírnu, tady mít takhle řadu kytek, skanky, pořádný hulení, by bylo co hulit, když se budem nudit. Nevím, co tady ještě mám. Ještě vám mohl ukázat mob trapku. No, mám tady mob trapku. Co ještě kurva, se něco stalo do píčata se na tady tom světě. No, nevím. Píči, tady mám tajný vchod. Když nevím, kam to vede. Píči, vole. To taky nevím, kurva, jak to do prdele. Jo, tady mám spawner na zombie, to si... Nevím, to je neužitečný. Tam někde, to mám screen, kurva, doufám, že jsem to nesmazal. Jsem našel... spawner na... cave spidery. Tam bych si z toho chtěl udělat... kurva, z toho bych si chtěl udělat... XP farmu. Tady mám vstup k vláčku. Tady mám a jdeme k motrapce. Tak, co vám budu vyprávět? Pohádku nějakou. No, do píča, já no neznám. Znám všechny, kecám, ale nechci si mi říkat. Co to... Ty píča, už jsem se kvůli, že mi vypadl ten mikrofon. Sluchátka se vypojily. Ty píčo. A oni ani nebyli zapojeni, no to je jedno. Tak. Tady mám 2 hvězdy, teda jako 2 stanice padací. Tady si pojedeme dolů. Kurva. Pojedeme dolů. Jo, zjistil jsem. Pojedeme tam dolů. Zjistil jsem, že když jedete
Vlakem zmačnete dvojité V, se rozjedete. Tačí zmáčkem a jedete. Tady to mám kvůli zpáteční to. Cestě. Vám ukážu to dole. Nahoru asi ani nepojedem, če tam myslím, kurva snad. Do prdele, nevím. Píč. Výtah. Tady hučí, vole. Co tady ty kurvy vyhodě, vole. Tak, původně jsem měl tamhle, odtamtať, myslím, že to je ono, že ty zombie, ty všichni ty, ta verbež skurvená, vole, vymrdaná, vole, sraná píči, už to všechno padalo semka, ale bylo to moc, ještě mi to tady nevyhovovalo, kurva, nevyhovovalo proč vůbec, tak jsem to předělal vejš, tady mám taky tady to vymakaný, vole. Kde jsem? Tady ještě patro, tak. Tady mám už mobtrapku samotnou. Tady mám její dropy, kurva. To zase budu. Jsem to sbíral taky. Šípit jsem taky měl. Pírka z toho. Zombie maso. Tady, tak. Teď to zase jde na 60 fps, kurva, jestli to nebude nahrávat, vole. Ty pičo. Se kouknem nahoru úplně. Tady je cesta jako dolů. Tady je ty kole, ty co zvedou z hora. Ale jestli vám tam ukazoval vevnitř, ale to nebudu rozkopávat, je to... Si vidíte sami, ne, jak je to obrovský. Vlastně tady, jak je ten sandstone, tak to je pěšinka, na tom je voda, z toho ta teče semka doprostřed, tady padají ty. A tady to celý ze stoneu, tak to celý to je vysoký vevnitř, 3 kosky od toho sandstoneu, 3 kosky vysoký. A je jeden blok sand slab, stone slab. A to je proto, aby se tam nespawnovali pavouci, protože ty pavouci by to tady zadrhávali a oni by pak nepadali dolů moc. Dělalo to prostě jenom problémy. A tady mám jako, že si můžu zaseknout, že půjdu semka. Teď jde z dolů, ale tam mám vodu. Dobrý. No. Teď jdeme zpátky. Chtěl bych si postavit farmu na led. Na sněhuláky. Teda ne na sněhuláky, jsou k hovnu, vole. Do píči, ne? Tak si projdu nahoru. Farmu na... Jo, 886. Taky číslo, kurva, proč jsem tady dělal. Bylo, když jsem to stavěl, tak já jsem si nejdřív postavil, já čurák, vole, si postavil nejdřív tu železnici. Tam, ještě nebyla jako ani nahoru. Tak na jakých souřadnicích, tak vidíte. Z886. To mám tady takhle, kvůli tomuhle. Jsem neudělal, jsem zapomněl do prdele. Teď jedeme tam. Teď jsem si chtěl postavit, jo, ty farmy jsem možná. Byla by farma na led, na sníh. Já jsem myslel, že to mám to v jiném světě postavený, na sníh mám, teda, kurva. Budeme stavět na sníh, na led, potom ještě na na slimy, na dřevo. Ještě by jsem... Letiště, vole. To píč, jo, to ne. A nevím, kurva, už tam stavit ani.
pořádně udělat branch finding tool. Jo, vlastně. Ten branch finding. Vidíte, že mám diamantové věci. Všechno. Není to enchantovaný. Důl nemám. Protože ho nemám prostě. No, tak já nevím co. Tak já bych to ukončil. Představa světa, vole. Kurva, no, co jsme mohli stavit potom. No, abych to ukončil. Natočím další video bude, že budeme stavit, já nevím. Najdeme si místo na farmu na stromy. Nejdřív půjdeme vlastně na tu výpravu. Tak uděláme výpravu za monstrama. Musím si další 3 XPčka, enchantovat si všechno, co mám, ale to neudělám za jeden díl, ale těch se několik vole vyjebačka, tak. A se s váma loučím. Mucík a čím se to vypíná.